Historicky první nepomucká pouť přilákala do obce Polevsko na Českolipsku stovky návštěvníků. Jednalo se nejen o místní, ale také o návštěvníky z okolních měst a obcí. Poměrně vydařené počasí i nabitý program nenechali nikoho na pochybách, že tato akce bude mít v dalších letech určitě pokračování. Dějištěm pouti se stal hned na úvod farní kostel Nejsvětější Trojice. Ten nabídl mši svatou nejen se zpěvy, ale také s připomínkou nejznámějšího světce Jana Nepomuckého. Návštěvníci se poté přesunuli k další polevské chloubě, k arboretu, které nechala obec vybudovat před 2 lety. Rozmanité stánky s dobrotami, s výrobky chráněných dílen, keramikou nebo textilními dekoracemi pak návštěvníci obdivovali celé odpoledne. Sledovat mohli i šikovné ruce šperkaře, tkadleny nebo košíkáře Radima, kterého se ptám, jaký je zájem o jeho výrobky. Já myslím, že se to dneska vydařilo, je tady dost lidí. Prodali jsme už polovinu toho, co jsme dovezli. Nedovezli jsme toho moc, ale bilance je to dobrá. No a počasí dneska tady v Polevsku je pro nás košíkáře úplně ideální, že nám ta práce neskne pod rukama, takže my si nemůžeme naříkat. Ke každé pouti patří dobré jídlo. Ta polevská vsadila především na výborné regionální produkty. Za všechny jmenujeme například kozí sýry Petry z Hrádku nad Nisou, které se pyšní označením regionální produkt Jizerské hory. Ochutnávaly se i džemy z kytlic, které získaly certifikát regionální produkt Českosaské Švýcarsko. Chuťové buňky byly už z dálky v pohotovosti také z ryb na grilu, které na Polevsko přivezla rybárna Triton z České Lípy. A na své dobroty lákala i místní Anička, která je nápadem uspořádat pouť v Polevském přírodním parku nadšená. Dneska je tady spousta krásných lidí, spousta krásných věcí a dobrůtek a krásně se to tu oživilo a jsme za to moc rádi. První nepomucká pouť přilákala všechny věkové generace, především pak rodiny s dětmi. Ty si v mnoha dílničkách tvořili své vlastní výrobky, zdobili perníčky nebo se učili být žongléry. Ostatně žongléři pak během odpoledne představili v krátkém programu své umění. A já se ptám Sandry, jak se jí historicky první pouť v arboretu líbila. V tomhle areálu jsem poprvé v životě, byť tady mám chalupu přes kopec v Kytlicích. Tak Polevsko znám, ale vlastně tenhle ten areál mi zatím byl nějak utajený a je to teda krásný areál, úplně si říkající o nějakou takovouhle akci. I jsem si říkala, že by bylo hezký tady hrát divadlo. Tady to vypadá, že někdo koukal organizátorům, kterými byly farní a obecní úřad, pod ruce. Divadlo totiž bylo, a ne ledajaké, Basta Fiddly z Prahy. A bavilo jak malé, tak i jejich rodiče. No oko se zavírá. Už jsem zmínil, že dorazili nejen místní, ale také přespolní. Asi nejdál vážila cestu Corilia z německého Bautzenu, která i s rodinou spojila návštěvu polevských přátel s nepomuckou poutí. Moc se mi líbí tu. Was gefällt dir am besten? Die Gaukler. Die Gaukler gefallen uns sehr gut. Die Mittelaltermusik war ganz toll. Ja. Es ist eine schöne Dorfgemeinschaft. Wir wären nie auf die Idee gekommen, dass es hier so schön ist, wenn uns nicht Gregor eingeladen hätte. Genau. Já už jenom doplním, že o hudební doprovod pouti se postarala skupina J.A.R. ze Cvikova. A zapomenout nesmím ani na harmonikářku Ditu z Nového Boru, která u místní improvizované hospůdky připomněla celou řadu lidových písniček.
Z historicky první poutí byli určitě spokojeni všichni, kteří se na její přípravě podíleli, což potvrdil i místostarosta obce Petr Staňa. V každém případě pokračování bude. Budem jenom rádi, když přijde ještě více lidí než v letošním roce. A k tomu, jaká byla úžasná, a příští rok bychom chtěli trošku víc sluníčka, jinak paráda.